Takže vás tam u nového videa, sice toto je hrozně dlouho, co jsem natáčela nějaké video. Toto video se jmenuje Jak se maluju a co používám za šminky na to, aby jsem se zkrášlila. Takže můžeme jít na to. Takže za prvé používám jednu řasenku. Promiňte, momentík. Tak jsem zpátky. Takže za prvé, co používám za řasenku? Já používám řasenku od Nitro. Je to VIP. Mám ji hrozně ráda, používám ji, je celkem dobrá, ale má jednu nevýhodu. Je od Tamanu. Omlouvám se všem, co se prostě na mě dívají, Vietnamci, nebo co se prostě na mě koukají, ale prostě je to od Vietnamu, jo? Prostě obchod Vietnamci, od nich to mám. Je to hrozně kvalitní, líbí se mi, hrozně ráda ji používám. Takže tak. Další, co používám na oči, tady vidíte, že mám nějaký zkrášlený oči. Tak to jsou to šminky od značky Cosmetic stíny na oči. Jsou to takové stíny. Mají tady štětku. Jsou tam strašně krásné barvy. Teď mám zrovna smíchanou tady tu žlutou a tady tu zelenou. Vypadá to strašně krásně a líbí se mi. Takže tak. Dále, co používám jako za štětku místo tamté, jsou to tady to jsou zase od Vietnamců, jenže my máme ještě jedny Vietnamci. U nás u baráku máme právě že takový obchod, takový s potravinama, partner s potravinami, takže takhle se to jmenuje. A tam prodávají v takovém kasličku, když to právě rozdělám a dám to takhle. Tak takhle to prodávají třeba po 10. Jsou žlutý, červený, jo, zelený, bílý, oranžový, jo. Jsou různý. Já jsem si vzala červený, protože máme červenou koupelnu. Máme zrcadlo červený, jo. Prostě tady takhle poličku červenou. Držáčky na kelímek s pastou a s krtáčkama. Všecko tady máme prostě červeně. A i ty háčky máme prostě tady toto máme červený. Všecko máme prostě udělané v červeným. A i tady toto máme červený, to sitko. Takže tak. Takže jsem to dala i taky do červené. Jenže bohužel se budeme stěhovat asi tak za měsíc, protože předpokládáme, že nás bytna bude vyhazovat. Takže jsem to nečekala, takže jsem mohla vzít i jinou barvu, ale nevadí, stejně jsem vzala červenou a na barvě stejně nezáleží. Záleží hlavně v jakým obytným baráčku budete bydlet a hlavně v jakým útulným a hlavně, aby vám tam bylo dobře. Takže takhle. Ale budu přistupovat na jinou školu, asi, jestli se mě bude líbit, protože tento pátek budu omluvená na celý den ze školy, takže nepůjdu v pátek do školy, konečně, že nebudu mít tělocvik, takže tak, budu doma, budu mít tak trošku prodloužený víkend, jenže půjdu do města se podívat do jiné školy. Pan ředitel z té jiné školy o mě ví, že jsem byla na pedagogopsychologické poradně, takže ta paní učitelka, co mě měla na té pedagogopsychologické poradně, ta psycholožka, tak zavolala do té školy. Pan ředitel o mě ví, takže tam v pátek skočíme, podívám se, jestli se mě tam bude líbit, tak tam vstoupím. A jestli ne, tak zůstanu té staré mojí oblíbené škole, kterou mám hrozně ráda, líbí se mi tam, mám tam prostě kamarády, takže se mi tam líbí. Sice občas mě tam šikanujou, ale jinak tam jsou hrozně parádní děcka. Je mi tam s nima dobře, i když mě tam občas nadávají lamo, ale to mě nevadí. Takže takhle. Další, co používám, no tady toto, je tento kartáček, je sice nějaký teďka vlhký, ale to je divný, protože to používala teďka moje mama a nevím, proč je to vlhký. Ale tak to je jedno.
tak používám tady tento kartáček, ten je taky od Vietnamců. Je zase hrozně účinný, mám ho ráda, ale nevím, co s ním máma dělá. Asi ho strká pod vodu nebo co, protože je hrozně vlhký a mastný. To je divný. Jo, takže jsem měla tady tyto šminky, používám. A jako make-up, kde ho mám? Před chvilkou jsem ho tady viděla. Momentík. Tady mám jeden make-up. Jo, a tady druhý. Takže jako 2 make-upy. 2, možná i 3. No, takže 3. Používám jako první tady ten. Ten byl jako můj úplně první, s kterým jsem začínala. Pak druhý byl tady ten. Ještě furt tam něco je toho hodně, že ho nepoužívám, protože je strašně světlej. Jestli by ho někdo chtěl, tak ho prodávám za 30 korun. Jak stál prostě jeho minulá cena. Prostě jeho původní cena 30 korun. Když tak prodávám, kdybyste ho někdo chtěli, jo. A jako můj oblíbený make-up, který hrozně ráda používám, zase od Vietnamců, ale musím na něj dávat krém, protože dělá strašný nepořádek. Je tady tento. Mám ho hrozně ráda, vidíte, že ho strašně používám. Je už skoro prázdnej, takže takhle. Mám ho strašně ráda a dělá mi prostě jiný odstín na obličeji, jo, takže ho mám ráda takhle. A teďka prostě, co používám na své vlasy, abych je neměla takový mastný, jako je mám teďka, si je za chvilku musím do vany jít. Tak používám jako rozčesávadlo, tady to tak. Z cannabis, kopřiva, bez parabentů nebo panapa, nevím. Prostě ho ráda používám a je fajn, ale smrdí jak prase. A co používám na vlasy? To je sice už málo, ale používám tento Head and Shoulders. Je hrozně účinný a vydrží mi vlasy bez umytí asi tak 3 dny. Ale je hrozně drahý. Skoro 90 korun. Stojí 89 korun. Pardon. Ještě jednou, pardon. Takže strašně drahý, jo. A takže tak. Jo. Jo, a na moje zuby používám Signál antitartar asi. Tady toto je fialová Signál. Minule jsem používala vždycky Odol. To je taková obyčejná odolka. A teďka používám Signálku. Je hrozně dobrá a vyčistí mi dobře zuby. A neteče mi z dásní, takže to je dobře. Velmi dobře. A jako tužidlo na vlasy používám tady ten. Jo, je to tužidlo. Je to tužidlo na vlasy. Vždycky proštěrchat. Ochrana keratinu. No to jedno. Co to je to? Tady mám zase samý nepořádek, já se v tom nevyznám, takže se vám hrozně omlouvám, že tady pořád hrabou a hledám to a furt kecám. A jako ten krém pod tady ten make-up používám Bleakem krém, je z DMK, je hrozně účinný a ještě tam toho je hodně. Já nevím, já vždycky, když s tím zaštěrchám, tak tam to je zase mega, takže to je asi nekonečný zdroj krému, nebo já nevím. Dekorku bohužel nemám, to nemám dekorku, ale to by bylo pro dnešek všechno. A já se s váma loučím, tady mám... Do prčí jsem se zbrdil. Tady mám svůj obal. Byl divný, co tady dělá. Ale to by bylo pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám toto video líbilo. A kdybyste měli zase další nápad, co bych mohla zase natočit, co by vás zase zajímalo, je z nějaký tag, nebo co by vás prostě zajímalo o mě. Ale několik náhodných faktů o mě už bylo. To už tam mám natočený, sice tam moc vzhledu není, mám jenom sice 3 odběratele,
ale to nevadí, to se časem postoupí nahoru. Já doufám, že se vám toto video strašně líbilo, že tam bude několik lajků, aspoň 2 nebo 4 nebo 5. A já se s váma loučím, takže doufám, že se budete mít fajn a když tak mi napište dolů do komentářů, co by vás mohlo zase napadnout. Takže čau. Teda čau.